Na první pohled nenápadné město na pravém břehu řeky Labe, které vás ovšem překvapí svou rozmanitostí. Na své si tady totiž přijdou jak milovníci historie a záhad, tak i příznivci geokašingu a sportu. Město leží 50 kilometrů severně od Prahy a 15 kilometrů od Mělníka, což z něj dělá turisticky velmi oblíbený cíl. První písemná zmínka o městě pochází ze 14. století. Úrodná polapská krajina štětí doslova předurčovala k zemědělství, které tady vzkvétalo až do 50. let minulého století. Do druhé světové války město provozovalo také pivovar a koželužnu na výrobu řemenů. Dnes jsou tady největší papírenské závody v republice. I přes svůj moderní ráz si město zachovalo několik historických památek. Například barokní kostel svatého Šimona a Judy. Kostel byl součástí nejstaršího osídlení ve Štětí. Původně je už pouze věžička se zvonkem umíráčkem, který dodnes zvoní při pohřbech a umrtích. Štětí je také centrem mnoha kulturních akcí, mimo jiné i festivalu dechových orchestrů a mažoretkových souborů, který se tady koná každý sudý rok. Najdete tu i skatepark, koupaliště nebo přístaviště lodí Porta Bohemika. V blízkém okolí města Štětí se nachází hned několik zajímavých obcí, například zóna lidové architektury Brocno, kde najdete hrázděné dřevěné domy i velké statky. Podobně architektonicky bohatá je i obec Chcebus. V níž se dokonce natočilo několik scén z filmu Lidice režiséra Petra Nikolajeva. Pokud chcete okolní obce poznat ještě lépe, můžete využít naučnou stezku loupežníka Štětky. Na jejíž 21 informačních stanovištích se dozvíte vše o historii, přírodě, fauně a flóře, průmyslu, zemědělství a dalších zajímavostech zdejšího regionu. Pokud máte dostatek odvahy, využijte toho, že jsou tady připravena hned dvě geokašingová dobrodružství. Zatímco jedno je přímo propojené s naučnou stezkou loupežníka Štětky, Druhé se jmenuje Štětkův Floupežnický rajon. Trasa je dlouhá 20 kilometrů a vede obcemi na Štěcku. Ať už se rozhodnete, pro kterékoliv doporučujeme použít geopas, slouží k zaznamenávání jednotlivých šifer a úkolů a dostanete ho zcela zdarma ve Štětském kulturním a informačním centru.